Sledujete hudební ateliér Petra Šišky a i dnes pro vás máme nachystáno několik vychytávek, inspirací, dekorací, krásně se to rýmuje s Pavlinkou Šiškovou. Ahoj a zdravím všechny diváky. Máme radost, že jsi opět s námi, ale soudě podle těch propriet na stole to vypadá na pořádný galimatyáš. Tak prozrať, co budeme dělat? Ano, je tady toho dneska trošku více, protože budeme dělat netradiční rychlé dárky. Rychlé dárky, to znamená, když se člověk třeba chystá na nějakou návštěvu nebo ho překvapí děti, že je Mezinárodní den dětí? Třeba. Ale nebudeme se dneska zaměřovat na Mezinárodní den dětí, ale na tu rychlou návštěvu. Dobře. Známí nás pozvou někam, hele, přijďte dneska na návštěvu. A ono to není úplně příjemné chodit s prázdnými rukama. A my nic nemáme, přesně. Ale určitě máme plné šuplíky, různých blbůstek, máme něco malého v ledničce, máme určitě plné spižírny. Takže pozbíráme to dohromady. Jo, to znamená, co dům dál, čeho se potřebujete zbavit, přátelé, stačí našoupnout do košíku a darovat dál, že jo? Něco takového, ale ukážeme si pár takových tipů, jak to udělat hezky, aby to bylo vkusné, abychom to nenaplaceli jenom do igelitky, anebo do nějaké papírové tašky a někomu to prostě předali a ten to rozbalil až někdy večer, ale aby to vypadalo hezky a bylo to takové i milé pro oko, jak pro ženu, tak pro muže, případně pro dětičky. Jo, tak jestli to chápu správně, přátelé, tohle to je co dům dál u Šišků. Modlil jsem se, abych tady našel svoji kytaru, protože to už bych si vůbec o prázdninách třeba nezahrál. Ale určitě, neboj se, možná by ti někdo vrátil. Jako nevhodný dárek. Čím teda začít? Čím začít? Tak určitě tím, že se rozhledneme doma po ledničce, po různých šplících a podíváme se, co tam máme. Samozřejmě nejlepší varianta bude prvně vymyslet, pro koho to je. Jestli jdeme jenom jako třeba k páru, kde je muž a žena. Trošičku my ženy zabrousíme do toho, co ty ženy mají rádi, co ti muži mají rádi. No a potom do čeho to teda dáme, aby to vypadalo hezky. To je důležité. Vidím, že jsi připravila několik ošatek nebo košíků. Tady máme nějaké krabičky, třeba z nějaké kosmetiky. To asi každý doma najde, že jo? Určitě, případně hezká krabička od bot nebo ta spodní část. No, igelitka z Lidlu. Ne, to není igelitka. To je třeba dáreček, který máme tak připravený. Já mám takový šuplík doma, který, když někdy občas chodím po nákupech, se mi něco líbí a řeknu si, aha, přesně, když jdeme pak někde na návštěvu, to se může hodit. Takže si tak občas kupuju takové drobnostky, tam si je strkám, anebo vím, že prostě půjdu k někomu na návštěvě, ale jenom taková jedna věc, třeba jako hrníček pro štěstí z nějakého výletu. To je hezké. Tak je to hezké, ale hezky ho dozdobit. Aha. Tak použijeme všechno. A všechno, pak, i ten papír. Použijeme i ten papír. Dobře. Vidím tady salám, vidím tady samozřejmě nějakou pastu. Ano, uzeniny. Dokonce i, to bude asi hygiena dneska, jak se tomu říká, ta dezinfekce. Antibakteriální gel, může být, přesně, můžou být kapesničky, svíčky. Já ráda dávám svíčky, ráda je dostávám, ráda je vyrábím, takže třeba dostaneme svíčku, přesně hrneček a když už nevíme, čím to doplnit, samozřejmě něco zdravého. Přátelé, mandarinka, ale pozor, to není do dárku, který budete dávat za půl roku, jo, pozor na to. Přesně tak. Určitě doma máme nějaké čokoládičky, pak třeba něco k pití, alko ne alko, domácí výroba může být. Slivovička, ta nesmí chybět? Ano, tady máme třeba taky, když jdeme k ženě a víme, že třeba ráda vyrábí marmelády nebo různé domácí pochutiny, tak na různých trzích třeba bývají takové ty fajnšmekrovské dobrutky. Tak tady máme třeba opilou višeně. Ta se bude určitě hodit taky. Může být opilá višeň, můžeme to vzít jako dárek. A pak třeba takové typy. Máme ve spižírně, dejme tomu, kysané zelí. Jo, tak přece. To se taky hodí do dárku. A proč ne? Tak třeba pánové mají rádi, máme kousek řezníka, tak zajdem třeba pro pár jelítek. Jo, vezmeme do zavařovací láhve kysané zelí, hodíme na to mašli a dáme to do dárku a máš super tip na dárek. Novida, je to paráda. Dobře, tak my tě necháme, Pavlínko, zdobit teďka, necháme se překvapit a prostřednictvím písničky vám prozradíme, s kým si o dárcích budeme povídat už za chviličku v hudebním ateliéru. Jsme zpátky v hudebním ateliéru, přátelé, ve vile Terveys na pomezí mezi Českou, Slovenskou a Polskou republikou a slibovali jsme vám, že vám ukážeme, jak může vypadat takový ten dárek na poslední chvíli, dárek poslední záchrany. Jeden z nich už Pavlinka drží v náručí, tak prozrať, co si tam všechno dala a vlastně jak si to nadekorovala. Takže když objedneme
lednici, spižírnu, všechny šuplíky, co kde najdeme, tak jsem vybrala pro pány, když třeba nemáme celou láhev dobrého moku, slivovičky nebo něčeho takového, tak stačí najít menší skleničku nebo menší lahvičku a odlít vzoreček. Stačí, udělá to radost. Aby dámám třeba nebylo líto, že pán si doma dopřeje, tak jsme tady dali tu opilou višeň. Marmeláda ráno na snídaní, hezky na rohlík, na chlebíček. Když má někdo rád a víme, že má rád třeba ostřejší jídlo, pár takových chili, pyré, papriček, určitě taky potěší. Tady třeba nějaká svíčka, tady je lépe vidět, jdeme tomu ve skleničce, kterou jsme buď vlastnoručně vyrobili, nebo koupili někde na trzích. No, když je tam nějaké dítko, tak samozřejmě srandovní třeba gelík taky udělá radost, pár čokoládiček tady pohozených, no potom třeba nějaké kvítí. A pod tím vlastně je jenom taková výplň, tam jsme našli takové papíry a ty papíry, to jsou takové ty papíry, které když si třeba koupíme boty v krabici a jsou do ní zabalené, já si je nechávám, protože přesně mi potom slouží jako nějaká výplň nebo podložka pod to, aby když je dejme tomu ten košík hlubší, tak aby to neupadlo dolů, ale bychom to vyplnili, anebo kousek třeba celofánu. Jo, a tady dá se to čímkoliv dodekorovat. Takže máme třeba takový jeden rychlodárek. Můžeme ho klidně. Jak dlouho trvá, než člověk připraví takovouhle kolekci? Je to pár minut, možná díl ti bude trvat oběhnout tu lednici s tou spíšnou. Dobře, tak zkus připravit na rychlo schválně ještě jeden. My si to v rychlosti zopakujeme. Slivovička, nějaká ostřejší pasta pro pány, opila višeň, podívejte se, to je ta marmeláda, o které Pavlínka hovořila. Pak je tady ta svíčka, jo. Tu si můžete hezky romanticky zapálit, k tomu je tady ten gel a taky nějaká čokoládka pro ty, kteří nedrží dietu. No a dole je ten papír z těch bot, když si je koupíte, ten se hodí do krbu na podpál. Jo? Takže využijete úplně všechno z takového krásného košíčku, když vám třeba sousedka zavolá, že máte být za hodinu u nich na návštěvě a vy nevíte, co vzít sebou, protože s prázdnou se nechodí. No a zatímco já jsem povídal a představoval, tak Pavlínka už tady finišuje, jde do finále vlastně s takovým dalším dárkem, zase krásná krabice, kterou máte třeba z nějaké kosmetiky nebo z nějaké hezké kytice, kterou jste dostali. A podívejte se, v cukuletu je hotovo. Dárek na světě. Ano. Stačí pár drobností, ono, když se to hezky zabalí, dá se tomu krásná krabička, jak se říká, obal vždy prodává. Takže já si myslím, že když přijdete na návštěvu k sousedům, třeba v neděli odpoledne na nějakou grilovačku, tak si myslím, že toto určitě udělá radost. A byť je tam jenom pivo, kousek salámu, pár čokoládiček a nedej bože nějaká prostě taková drobnostka pro ženu. No a do té igelitky přidáte to zelíčko, o kterém jsme v začátku mluvili, nějaké jelítko, aby to bylo pořádně okořeněné. A my dnešní hudební ateliér okořeníme ještě nějakou hezkou písničkou.